Pane nadporučíku, dnes jsme navštívili Muzeum veteránů policie. Co zde máte nového? Teda scházíme se tady z televizí Filmka po 3 letech od doby, kdy jsme naše tenkrát ne muzeum, ale Sýn tradic otvírali za účasti funkcionářů města a za účasti vzácných hostů. Od té doby se naše muzeum rozrostlo, měli jsme původně jednu místnost, nyní se nacházíme v místnosti druhé, kde jsou už modernější věci, modernější artefakty. Jsou tady, je tu náš prapor veteránů policie a na tomto stole máme čestné uznání a pamětní listy od různých organizací. Pak zde máme uniformy příslušníků veřejné bezpečnosti až do současné nový výstrojní normy. Ve skleněné skříni se nachází uniforma kapitána kriminální policie z Gruzie, kterou jsme dostali jako dar od příslušníků policie z Gruzie. Na tom stole za námi najdeme kriminalistické sborníky, různé předpisy a samozřejmě je zde zastoupena i pomocná stráž veřejné bezpečnosti, která tady má svoje místo. Jakou činností se zabýváte a kolik máte členů? Okres Příbrama má v současné době 50 členů po výměně průkazů a hlavní takovou náplní veteránů je spolupráce s organizacemi, se spolkama a hlavně teda s současnou policií, s tím, že veteráni svojí spoluprácí pomáhají i na různých akcích, propagaci, svojí činnosti, ale i činnosti policie. Kdo může být členem? Členem může být každý bývalý příslušník policie, který odsloužil ve výkonu služby nejméně 15 let při výkonu. Jak máte vaše muzeum otevřené pro veřejnost? No tak vzhledem k tomu, že jsme v objektu policie a kde je teda zvláštní režim, tak nemůžeme mít otevřeno furt, pouze když si s náma domluví schůzku, že pro ně přijdem na vrátnici a můžeme jim tady naše muzeum ukázat, ale musí to být za doprovodu, nemůže sem prostě kde kdo, protože je to objekt se zvláštním režimem. Kde se mají objednávat na tuto prohlídku? No, může to být na telefonu 604 157 740 a my zajistíme dobu, kdy tady my budeme, aby jsme se nějak domluvili, kdo bude mít zájem se sem podívat. Pane nadporučíku, kdy vás uvidí veřejnost při nějaké akci? Tak letos slaví obvodní oddělení v Příbrami 150 let příchodu prvních četníků do Příbrami. V rámci tohohle bude několik přednášek, bude různých a největší akce bude 10. června v rámci oslav města Příbrami a bude to na Novém Rybníku, kde se společně s policií a armádou zúčastníme dne pro děti.